myslím si, že to je naprosto správné rozhodnutí. Tento pomník, který byl fašisty odstraněn, by zde měl být. Tito hrdinové si to v každém případě zaslouží. Bude se jednat o repliku přesnou toho původního památníku, takže si myslím, že to je v pořádku. Já si myslím, že to je minimum z toho, co my můžeme udělat jako vzpomínku na ty lidi, kteří nám dali stát. Tak já osobně úplně nejsem nadšenec do toho, když se obnovují úplně ty zaniklé pomníky. Dal bych víc prostoru modernímu umění, ale v tomto případě s tím nemám problém a určitě tu obnovu podpoříme. Myslíme si, že to je dobře, že bude připomínka na naše legionáře. Legionáři bojovali za naši svobodu a bylo to vlastně za všechny obyvatele, tak já si myslím, že město jako reprezentant obce by se mělo podílet na tom. Tento pomník už tam není zhruba 80 let, to znamená, tato část města si určitě zaslouží nějakou rekonstrukci nebo uvedení do původního stavu. V současnosti se nabízí tento projekt, který nám představili na Komisi cestovního ruchu. Je velice zajímavý, protože dá do pořádku to místo, které není v současnosti nejhezčí a souvisí to i s rekonstrukcí Geyerových kasáren. Celkové náklady na ten projekt jsou přibližně 3 miliony korun, z toho 400 tisíc uvolnila Komise cestovního ruchu a zhruba do částky 2 milionů a 260 tisíc korun to bude dorovnávat město. Celkové náklady jsou tedy 3 miliony, to znamená, podílí se na tom i ta obec legionářská. Myslím si, že tento kout bude po dokončení toho pomníku, který bude představen příští rok, pravděpodobně buď to v červnu, to je na výročí pana Geyera, nebo v říjnu na výročí republiky, takže po dokončení tohoto pomníku to bude krásná část města a myslím si, že si to Hradec Králové zaslouží. Taky to hodnotím pozitivně, protože ten památník tam byl a myslím si, že jako město by mělo přispět na obnovu tohoto památníku. Myšlenka obnovy památníku našla v klubu odezvu pozitivní, ovšem co se nám už líbí méně, je více než 2/3 podíl financování ze strany města. Myslíme si, že o tom, že bude z té výročí ukončení první světové války, se vědělo minimálně 100 let. A mimochodem taková veřejná sbírka by určitě i občanům města našla odezvu. Navíc poměrně málo přispívá i ministerstvo obrany, 500 000, není tak velká částka na to, jak významný pomník to je. Takže nevím, nejsem si jistá, jestli klub jako celek podpoří myšlenku nebo se zdrží hlasování. Toto velmi vítám. Konec konců je to dlouhodobá priorita i našeho zastupitelského klubu, kdy se scházíme při těch jednotlivých výročích a myslím si, že právě legionáři, kteří položili základ naší demokratické společnosti, nové demokratické společnosti, si tento památník zaslouží, čili jsem všemi 10 pro.